V minulém díle jste viděli. Je 4:20, vyrážíme na safari. Yes. Už ani neospala? Ani ne. Ani ne. Za modré světla možná, že méně ruší zvířata. Je to možný, no. My vás společně s tímhle sloním jedincem vítáme v Jale. Je to místo, na který jsme se s Áďou těšili prakticky celý trip a až na nezvěstnýho Levharta nemůžeme říct, že by jsme byli zklamaní. Viděli jsme všelijaký ptáky, bovoly, viděli jsme srnky, viděli jsme krokodýly, zkrátka nemáme si na co stěžovat. Měli jsme hodně velký štěstí na rangera, protože to byl týpek, který byl fakt hodně zapálený do místní zvěře a věděl přesně kde co hledat a viděl to, co my jsme absolutně neměli šanci vidět. Dost to kecávání, pojďte se podívat, co jsme tady za 14 hodin všechno viděli. Proběhl přes cestu. Přesně tohle byl moment našeho drobného zklamání, protože na Levharta jsme čekali dobrý desítky minut. Přes půl hodiny to bylo určitě a zrovna, když jsme se nekoukali, tak proběh přes cestu. Já ho viděl prostě jenom na zlomek sekundy. Tak co si spoko? No jen, brátek, aspoň 2 toasty. Rock, far a big rock, elephant rock, look like the elephant. Lucy?
Soukromá pláž. Kdo to má? Kdo to má? My. Budu mít oči, jak kdybych si dala 3 brka. Tak lepší ty 3 brka, než ta slaná voda. Já radši tu vodu teda. Jo? A co my teda? Pojedeme do Udala Havel nebo radši na pláž? Já tam opravdu nepotřebuju. Já taky ne. Mě už se nechce den si jeden. Tak jako třeba tam vypadalo by to jinak, že jo, je tam to velké jezero, ale je to za prvý zajížďka cesta tam a zpátky a za druhý 2 noci zas. A taky hodně peněz. Zase. Tak jako, tak nejde, ale... jako když jsi tady, tak asi to je jedno, ale... Počkej, tahle. Mi to podrazilo nohy. Tak Áďo, jaký to je koupat se v moři po takové době? Jo, a to není konec. Tohle je možná... Začátek. A nebudu na nás čekat jako cvičit. Říkal ve 2. Budeme tam ve 2. May I ask you? Tohle je moment, kdy jsme přece jen začali ujíždět, protože se proti nám rozběh. Náš řidič toho měl zjevně prdel, ale v nás docela hrklo. Wow. Ale moc dlouho jí to nebavilo. Tak kdybych chtěla, tak nás dobaví co. Ne, je pryč. Mění se jak čajky v klubu. Ten náš je fakt nadšenec.
Popravdě nevím. Máme tady room tour našeho 6. ubytování. Tenhle ten záběr už znáte z minulého dílu, ale i když koncepčně zapadá do téhle časové linie, tak ho skipnem. Já nevím, možná jo. To vypadá jako, že to je květ banánu, není? No, nechoď k němu, nechoď k němu. Nech ho. Proč? Ne, co tě bojí? Bylo nám řečeno, ať nechodíme do pofiderních podniků, kde bychom mohli něco chytit. Takže si vybíráme vždycky pečlivě, kde dáme. Tam mít lepší místa. To, co teď vidíte, to je náš druhý tuk-tuk zdarma a mníška, která byla natolik ochotná, aby nás vzala sebou. Byla dostatečně ochotná na to, aby nás odvezla vlastně až před hotel. Mníši mají takový pravidlo, že by měli žít v celibátu. Každopádně tahle mníška má rovnou 4 syny a jeden z nich je i řidičem tohle tuk-tuku. Máme tady room tour našeho teďkon posledního ubytka. No, zatím posledního. Docela velká postel, tohle je třeba 200. To je docela velký. Máme tu i kudlanku. A na fotkách jsme mysleli, že bude oběť tohoto ubytka koupelna. Na fotce to vypadalo hrozně. No to jenom jako nevypadá úplně fresh, ale jinak je to pěkný, čistý a máme tu dokonce i teplou vodu, co jsme předtím neměli. Tu je teplá voda. Tohle to je ohřívač teplý vody. Jsi dobře dopocená. A i nádherný výhled do zahrady. Jako fakt pěkný místečko. Jsme asi půl kiláku od pláže, ani ne. Jako fakt je to tady přes ulici, je hnedka pláž. Ty krávo! Jo. Já se divím, že jsem ho nepustil. Ty ne. To je ta sračka.
Ty vole. Zastavili jsme se pro juice. Chtěli jsme takeaway. Neměli cup, neměli kelímek, tak nám to dali do petky od Mirindy. Vynalézaví to lidé. Hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Ne. Po kolika letech dostala pomláskou? Nevím, po několika letech. A poprvé s pomláskou z palmy. Ale nebolí to tolik jako z vrby. Protože je taková pláčná. Paučka. Chceš taky? Tak jo. Hi. Další donation box. Kýč jak svině. Je to takový kýč trošku, no. Dneska se nám povedlo dokonce stopnout i Jeep. Asi lepší jak bus. Asi to nebude levnější jak bus, ale bus se stejně nejel, takže asi lepší jak nic. A hlavně, že foukáš, no.
ten balkon pod tím. Jo. අවශ්‍ය දාතලයක එකතුවක් අතේ රටින් තවත් රටකට යන්න අවශ්‍ය අයිතිය. සත්ත්ව සාධිකේ පා නවාගෙන හරි තාන්දිතල වේවන තුනඩිය ගැක්කුමක්. ධනිස් වේදනාවක්. බලලි කල වැළඳ Máme tu další room tour. Teď jsme si dokonce i plátli přes kapsu. Naše ubytko nás dneska stálo na 2 noci 900. To je 225 korun na osobu. Na noc. Ale to je hovno. Je to tady i vkusný docela. Docela. Kde je hovno? Žádný hovno tam nebylo, ale ty nezapomeň dát like, odběr, ať tohle video nemá hovno views. Tohle už je konec a ty se můžeš těšit na finální díl příští týden. Čus.